Tata. Tata. No, honem, pověz. Tata. Pověz to, honem. Tata. Spindělko. Tak a ještě řekni táta. Zbyňačku, ještě řekni táta. Zbyňačku. Kam špulíš ten zadeček? Zbyňačku. Táta. Táta. Šmrdliku malej. Zbindilko. Zbindilko. Táta. Táta. Kam strkáš tu špajsku? Táta. Honem. Pověz. Ještě řekni, ale ano, řekni. Táta. Honem, pověz. Táta. Zbyňačku. Zlato. Ještě pověz. Ty dáváš těm puclím. Táta. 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 Zbyňačku, táta. Táta. Pověz honem, táta. Ještě táta. Táta. Honem řekni nahlas. Táta. Zbyňuško. Táta. Ještě táta. Mama nechce dělat paci paci. Táta. Au, Zbyňačku. Ano, dobře, šikulka. Ještě. Táta. Táta. Ne, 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 kameru ne. Táta.